To, co prodávají trhovci na silvestrovské oslavy, už vypadá spíš jako zbraně hromadného ničení. Důkazem je mladý opilec, který výbušninu odpálil loni na Silvestra přímo mezi lidmi na brněnském náměstí. Zajímalo nás, jestli tyto záběry konečně přiměly úřady, aby si na nelegální prodej výbušnin posvítili. Se skrytou kamerou jsme vyrazili nakupovat. Moc dobrý. Tržnice na Hatích kvůli rachejtlím už jednou lehla popelem a zákony tady dodnes nikoho netrápí. Stánkaři už zakázané výbušniny ani neskoušejí schovávat. Jakoby věděli, že žádná kontrola nepřijde. My jsme na veřejném prostranství, můžeme natáčet. Jsme na veřejném prostranství. Tady nesmíte, jo? Můžeme. Buzo. Mezi tunami výbušnin jsme nenašli jediného policistu ani inspektora, ale za to jsme objevili jiného člověka. Prodejce, kterého zatkli se zakázanou pyrotechnikou už před 5 lety. A představte si, prodává ji dodnes. Co to je? Já nevím. Nepamatujete si? Jsme spolu točili, vy jste měl tehdy nějakou zakázanou pyrotechniku, jestli pamatujete. Já nevím. Nakoupili jsme 2 kusy pyrotechniky, které stánkaři prodávají bez jakéhokoliv omezení. Jednak tuto petardu, která vypadá spíš jako ruční granát. Popisek říká třetí třída nebezpečnosti, čili smějí kupovat pouze odpalovači ohňostrojů. No a ještě horší je tato kulová puma, která je dokonce čtvrtá třída nebezpečnosti. Ráže 150 mm a tu si smějí koupit lidé pouze se svolením báňského úřadu. To je jak granát nebo mina. Pyrotechnik nasimuloval na 2 figurínách, co se stane, když takováto nálož vybuchne v blízkosti člověka. Tohle zůstalo ze židle. Pokud vám to nestačí, sledujte účinky druhé petardy. Pyrotechniky pro ilustraci síly umístil do plechové trouby. Výsledek byl děsivý. Nebojte se na to. Má je díra v plechu. Pokroucené plechy jsme našli 20 metrů od místa exploze. Výbušnina je tak silná, že může usmrtit člověka. Pokud nevěříte, vzpomeňte si na tyto záběry. Před 5 lety vybuchla muži podobná petarda v kapse a na místě zemřel. Josef Svoboda, Televize Nova. A kolega Josef Svoboda, ještě jednou, Josefe, ty jsi dnes hovořil se zkušenými odpalovači ohňostrojů. Jakou pyrotechniku vlastně doporučují lidem, aby na Silvestra nikoho nezranili? Dobrý večer, to doporučení je velmi jednoduché. Pokud jste naprostí lajci, tak kupujte pyrotechniku maximálně druhé třídy, což je třeba takováto kulová puma ráže 45 mm. Pokud je ta pyrotechnika z nějakého důvodu silnější nebo nemá označení, tak riskujete kromě vážnějšího zranění, samozřejmě v krajním případě také obvinění z nedovoleného ozbrojování nebo z obecného ohrožení. Ten mladík, který na Silvestra odpálil tady na brněnském náměstí obrovskou kulovou pumu, měl velké štěstí, protože celý případ se nakonec řešil jen jako přestup. Ovšem stačilo, aby jedna z těch tisíců žhavých částic zasáhla přihlížejícího člověka a už měl na krku paragrafy. Pokud máte doma bez povolení nějakou z těch věcí, které jste viděli v předchozích reportážích, tak podle policistů můžete udělat jedinou rozumnou věc. Zakopat to, co nejhlouběji do země.